Já myslím, že tady chcete být. This is the place to be. There we go. A 3, 4, jedem. Ale vidím to za půl hoďky, tak přestávku. Ne, špek asi nedáme, to my jsme blbli po cestě dolů. Tak to byl první kousek. To bych neudělal. Jsme blbli po cestě dolů, ale cíčko je třeba, to je krásný, ne? Koukejte do píči.